Bike. Ne, nedíváte se na cyklotulky pospátku. Bike Hotel v Lermoz nám dneska poskytl ideální základnu na prozkoumání tyrolské Zugspitze arény. Jeden ze sítě hotelů specializovaných na cyklisty, které jsou rozesety v Rakousku, Německu, Slovinsku a Itálii, jsme tentokrát navštívili v tyrolské obci Lermoz. Kdo jezdí na dovolenou na kole, jistě ocení pračku se sušičkou, myčku na kolo, nářadí, wellness nebo zdravou stravu. Nicméně tento hotel je mimořádný ještě z jiného důvodu. Máme velmi vřelý vztah ke sportu. Můj dědeček byl nadšený sportovec, samozřejmě můj otec a my také trochu. V roce 1958 se stal mistrem světa a dvojnásobným vicemistrem světa. Ve slalomu získal zlato, v obřím slalomu stříbro a v kombinaci také stříbro. Vyhrál i všechny klasické závody. Wengen, Adelboden, Kitzbühel, St. Anton, všechny důležité závody. V roce 1962 působil jako trenér rakouského národního týmu, který celkem získal 15 medailí, což byl největší rakouský úspěch. Na dovolenou ovšem nejezdíte kvůli hotelu, i když v tomto případě si pár dní za nepřízně počasí dovedu představit v pohodě. Samozřejmě vám představíme i to, co se tady dá vidět, vyzkoušet, užít. A máme pro vás rovnou několik vychytávek a tajných tipů. Hned první z nich je, že do Zugspitze arény dojedete bez rakouské dálniční známky. Zugspitze protíná hranici Německa s Rakouskem, takže jste tu z Prahy přes Mnichov a Garmisch-Partenkirchen za 5,5 hodinky. Zugspitze asi spousta lidí zná jako nejvyšší německou horu, ale my jsme v Rakousku, ne? Přesně tak, málo kdo totiž ví, že hranice mezi Rakouskem a Německem prochází vrcholkem, a ta slunečná strana, ta hezčí strana, leží už v Tyrolsku. Jasný, to samozřejmě. A takže my dneska uvidíme Zugspitze z té tyrolské rakouské strany. Ano. OK. Matěj pracuje pro místní sdružení tyrolské Zugspitze arény a ukáže nám právě několik těch zmíněných fint. V údolí kolem Lermoz je síť cest a silniček téměř bez provozu, kterými můžete kroužit a pozorovat Zugspitze, Zonenspitze nebo Grubigstein, které údolí stráží, aniž byste se s nimi museli utkat. Pokud se však taky těšíte na další tip, vyrazíme spolu asi 15 km západně na Heiterwangsee. Tohle si říkal, že je to méně průzračné jezero, jo? No přesně tak. A ještě máme tady jedno Blinze, které je průzračnější, ale tohle je největší jezero v regionu. A tamhle vzadu ještě kanál udělaný, který ho spojuje právě s jezerem Plánze, který je druhý největší v Tyrolsku. Ten Heiterwang je ještě takový neobjevený. Že Plánze už to je známější, ale tahle strana, tak sem člověk může přijet a užít si den, vykoupat se bez toho, aby se tady prodíral davy turistů. Pak to vypadá spíš jak nějaký norský fjord, než klasický tyrolský jezero. To je dobrý, máme to blíž a je to teplejč. Přesně. Matěj tahá z rukávu místa, která nenajdete v reklamním katalogu Rakouska. Některá ubytování prý dokonce nejsou ani na internetových portálech, ale v informačním centru Zugspitze arény vám je rádi doporučí. Míříme do paralelního údolíčka, kde se nachází jiná obec sdružení – Berwang. Příroda tady působí opravdu ještě velice autenticky. Hory a údolí, jak je známe z Alp, ale klid a pohoda, jak je známe spíš z Beskyd. Koně, krávy, takové Alpy jako u nás doma. A pozor, v zimě se to udržují běžkařské stopy. V Rakousku symbiózu zemědělství a turistiky tak nějak očekáváte. Na krávy už jsme si zvykli. Koně vidíme sice spíše výjimečně, ale tady v Ehrwaldu je člověk, který chová kozy. U nás už je to dlouhodobá tradice. S chovem koz začal už můj strýček. V současnosti máme 40 koz. Kozí mléko sami zpracováváme. Vyrábíme pomazánky z kozího mléka, měkký sýr ve dvou variacích. Jedna je přírodní a jedna s bylinkami. Kozí camembert a sýr holandského typu, který zraje asi 6 až 8 týdnů. Další specialitou je Roquefort, tedy sýr z kozího mléka se zelenou plísní. Ten zraje měsíc a půl a v Rakousku je to opravdová rarita. Z kozího mléka se dá dělat spousta zajímavých dobrot.
Už jste měli třeba kozí zmrzlinu? Ale zpátky k horám. Jsme v regionu single trailů a to by v tom byl čert, abychom si nějaký nevyzkoušeli. Ale pomalinku. Pustit se z kopce nelze jen tak bez přípravy. Jedním z tréninků může být i pump track. Tenhle je úplně nový a v Tyrolsku je jediný svého druhu. Samozřejmě vás bude bavit, i když se na sjezdy nechystáte, protože je prostě úžasný. Po cestě na kopec máte přímo u vleku ještě jednu příležitost, jak se připravit na to, co vás čeká. Zkušební dráhy jsou nástinem obtížnosti skutečných single trailů, takže si můžete ověřit stupeň svých technických dovedností. No ale teď už hurá na kopec. Grubikstein má zhruba 2200 metrů, takže Cugspitze bude jako na dlani. Vyhoupneme se nahoru lanovkou a jenom zíráme. No a jinak, odsud je normálně nejlepší výhled na Cugspitzi. Jasný. Normálně teda to vypadá takhle. No, tak já to mám. Já to mám v hlavě. Tak se představ. Můžem. Tady nahoře už začínají traily. Držte se plánu a napoprvé moc neriskujte. Musím přiznat, že místy nejsou, alespoň pro nás začátečníky, úplně jednoduché. Je dobré mít speciální kolo. Celoodpružené, snížené sedlo, protiskluzové pedály. Asi je vůbec lepší si ho tady půjčit. No a pokud si nejste jistí, můžete jet třeba po normální komunikaci, která sama o sobě je nakonec taky pěkný sešup. Matěj háže na stůl další trumf. Wolfratshauser Hütte. Mezi vrcholem a přestupní stanicí lanovky najdete trochu stranou restauraci, která byla útulnou už před 100 lety. Dnes sem směřují místní a zkušení turisté, kteří vědí, že ty nejlepší věci jsou mimo hlavní trasy. Na lokální kuchyni a tradiční pohostinnost. To je stará fotografie, takhle to začalo. V roce 1921. Můj muž tuhle chatu vlastní už 31 let. Snažíme se dobře vařit, používáme výhradně domácí produkty, maso od farmáře. Venku vidíte krávy, které tu v létě pobíhají. Nejsme moc dobře dostupní. Je to k nám v zimě i v létě dlouhá a náročná cesta, proto nám záleží na dobré kuchyni. Chceme lidem něco nabídnout. Takže dobře vaříme, snažíme se být na hosty milí, po jídle od nás dostanou panáčka na trávení a to velmi ocení. A tak to tu vedeme už 31 let. Vracíme se do trailů a kolem přestupní stanice lanovky se napojíme na Blindze Trail. Obtížnost je S2 a kdo si nevěří, tak občas zkrátka někde třeba sleze z kola. Odměnou vám za to bude nejen nevšední zážitek, ale i cíl vaší cesty Blindze. Jako, není to pro bábovky, člověče? Není, vůbec. Člověk musí mít trochu zkušenosti na tohle už. Jo, místo je to opravdu trošku adrenalin. Ale víš, co mě zajímá? Já se tady připadám prostě jako takový Alpy trošku jako u nás doma. Takový jako domácký, levný vlastně, milý, přívětivý. Ale je to tak, ten region je ještě pořád hodně autentický a ten takový over turismus, tak jsem ještě nedorazil naštěstí a člověk si může ještě užít právě tu tyrolskou pohostinnost, která je dost podobná té české a samozřejmě je to levnější tady. Čiré jezero, kde je prý většinou vidět až na dno do hloubky třeba až 30 metrů, nabízí koupačku, stand-up paddleboardy, procházky, projížďky, nevídanou krásu v nezvykle klidném prostředí. Tenhle ten úsek Tyrolských Alp je, myslím, schovaný pro Čechy. Ale nikomu to neříkejte.